Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je, podle programu, jak jistě víte, poslanec za SPD, pan Jiří Kobza. Pan Jiří Kobza se zdržel, protože to má na knop, jak se říká, takže se ještě neohlásil a počítám s tím, že jakmile dorazí, tak zavolá, protože to máme po Skypeu a bum, samozřejmě bychom udělali pořad. Já využiju, vážení přátelé, tohoto času, který mi tady vybyl, abych vysvětlil, protože jsem si to zjišťoval, to hlasování SPD kvůli tomu Finsku a Švédsku. V první řadě teda jsem se dozvěděl, že to byla čistě jenom formalita, protože fakticky, jak Švédsko, tak Finsko velice úzce spolupracovalo se strukturami NATO, dělali tam v součinnosti se svými armádami, tam dělali i cvičení a tak dále. Takže to byla jenom v podstatě formalita. Ale proč nehlasovali SPD proti? Znova jsem si ověřoval u legislativců. Není pravda, že kdo se zdrží hlasování, podpoří návrh. Není to pravda. Pan Koller neměl pravdu. Pravdu jsem měl já. Protože ten, kdo se zdrží, až přijde Jiří Kobza, tak se ho na to zeptáme, on vám to potvrdí. Ten, kdo se zdržuje, v podstatě nepodporuje ten návrh, eventuálně toho usnesení. A teď hlavní důvod, a teď vážení, co jste tady, poslouchejte velice pozorně, já to budu ještě opakovat radši jednou v pondělí. To je, mám na dopisy posluchačů v pondělí od 17 do 18, protože od 19 tady bude analytik Radim Valenčík, neměl jindy čas, tak potom budu mluvit znova. Možná to víte, možná to nevíte. Paní Pekarová Adamová, nebo Adamová Pekarová, kdo by se v těchto dvojitých jménech má vyznat, tak zkrátka tato paní Svetrová, velice moudrá to dáma, vzor vší moudrosti a důmyslnosti a já nevím čeho ještě, tak ta už dala několikrát podnět na zrušení, soudní zrušení SPD kvůli extrémismu a proruské orientaci. A teď si představte, že by, protože ten vstup Finska, Švédska samozřejmě je namířen proti Ruské federaci. Co si budeme povídat? Co se týče Finska, tak je to přímo, bude na to přímo na hranicích s Ruskou federací. A takže kdyby SPD hlasovalo jednotně proti, protože oni jsou proti tomu, tak by dali tomu eventuálnímu soudu a té Pekarové další zbraň do ruky a ona by zase řvala, že jsou to extrémisti, kteří podporují válku na Ukrajině a já nevím, nějaký takovýhle keci a kidy. A mohli by SPD zrušit. A všichni vy, teď hovořím k vám, všem, kteří nadáváte, že oni sice nepodpořili návrh vstupu Švédska a Finska do NATO, ale zdrželi se ve velké většině, tak to udělali právě z toho důvodu, aby té Pekarové a Richterové a Rakušanovi a vůbec té pětidemolici nedávali další zbraň do ruky, aby mohli podat podnět k soudu, aby SPD zakázali. Umíte si představit, že to, ten symbol, to gesto, po kterém volal nekompromisně pan Koller, že by mohlo znamenat soudní zákaz SPD? To byste chtěli? Jediné vlastenecké strany v parlamentu?
A to hrozilo, pokud by to SPD prohlasovalo proti. Proto se to rozdělilo tak, že Jaroslav Bašta sice podle mého názoru se měl taky zdržet, jenomže on je to zásadový člověk. A ten jasně to tady vysvětloval, já to zopakuju, jestliže jsem jednou netušíc, co na to bude dělat, hlasoval pro vstup České republiky do NATO, teď ho to taky mrzí, tak nebudu sám proti sobě a nebudu hlasovat teďka proti tomu, aby se tam nedostal jiný stát. Protože tehdy němečtí poslanci byli proti tomu, aby Česká republika do NATO vstoupila a ty poslance některé, včetně si Jaroslava Bašty, to naštvalo. Protože razí, že si každý stát má dělat, co uzná za vhodné sám. A jestliže on to tady vysvětloval, takže jestliže Švédsko a Finsko si jejich parlamenty odsouhlasili vstup do NATO, takže žádný jiný stát jim do toho nemá kecat, bohužel to tak je. Aby nešel sám proti sobě, proti bývalému hlasování, tak hlasoval proti. Další čtyři hlasovali proti a zbytek se zdržel, a to jenom proto, prosím pěkně, aby, a znova to opakuji, aby nedali paní Pekarové, Richtrové, Rakušanovi, Fialovi a celé této pěti demolici, tak aby nedali možnost jim je dát k soudu jako extremistickou, proruskou a já nevím, jakou stranu. Protože jim SPD svojí prací a postoji ve sněmovně, tak tam pro ně je jak červený hadr na býka a osina v zadku. Nenávidí, doslova je nenávidí jednoho každého z nich. Já jsem se o tom bavil, když jsem to zjišťoval, jestli neexistují nějaké taky vazby, protože v minulém volebním období byli z SPD v opozici, ale s některými poslanci se bavili normálně z těch, třeba z ANO. Protože to je přeci vcelku normální, že, a teďka to stáhnu na sebe, já jsem byl celá léta, kromě prvního volebního období, tak jsem byl v opozici, a přitom jsem se normálně bavil s lidmi, kteří byli v koalici a hlasoval proti ním, protože to byla politika, to byly věci, které se děly okolo toho města a já jsem to nepřenášel do osobních vztahů. Ale tak to bylo i v minulém volebním období, teda ne se všemi, ale jen s některými, ale dneska to je tak, že tam jsou těch 20 lidí, tam je osamoceno, jak sám voják v poli, abych tak řekl. Takže prosím vás, vy, kteří podobně jako pan Koller vyčítáte SPD, že nehlasovali jednotně proti, tak oni nepodpořili toto usnesení, protože když se někdo zdrží, tak ho nepodpoří, ale zároveň se jasně nevymezili proti tomu, a nedali tím zbraň do ruky těm, kteří je chtějí zničit. Uvědomte si, prosím vás, že takhle funguje politika. Lidi, kteří nebyli v politice, tak to nemůžou pochopit. Nemohou to pochopit. A já jsem tento argument nevěděl v ten pořad, a už předešlý pořad s tím panem Kollerem, jinak bych mu to řekl, a na druhou stranu, bylo to plánované už od 28. září, kdy pana Kollera oslovil pan Reichl, pan Rábel, tak pan Koller totálně změnil své politické názory. Všichni si ještě, kdo se to poslouchali, pamatovali, že až do té doby, do voleb, v podstatě hovořil o SPD jako o jediné možné straně, která je tady je vlastenecká. No bylo to proto, že SPD se snažilo, a já se přiznám, že i na náš návrh, dostat pana Kollera do Rady České televize. Tehdy,
to prošlo na jednání, bylo to ještě za premiéra Babiše. Tehdy to prošlo na jednání na té schůzce, když tomu předsedal pan Faltýnek, a odsouhlasilo se to všeobecně, protože měli většinu, že by pana Kollera do té rady SPD nominovala, on tam fungoval. Já jsem to považoval jako výborný nápad, protože pan Koller je člověk, který si nebere servítky a dokáže jít tvrdohlavě za svým. Dokáže se s každým pohádat, to taky jsem věděl. Jenomže pak se tam najednou objevil pan Babiš, dostal ten papír do ruky a on už se někdy předtím těžce s panem Kollerem pohádal, pan Koller to taky přiznal. A Babiš, když tam viděl návrh Martina Kollera, tak řekl, dejte tam jiné jméno. Ta dohoda bude platit, že podpoříme vašeho kandidáta, když tam dáte jiné jméno. Pokud tam bude fungovat Martin Koller, tak vašeho kandidáta nepodpoříme. Bude proti tomu. A dostane se tam někdo z pěti demolice. Tehdy to byla opoziční demokracie, nebo jak si to tam říkali. A tak se tam pan Koller nedostal. Ale uznával, že se SPD snažilo ho dostat do nějaké funkce, a tak podporoval SPD. Zároveň pana Kollera nezvali nikam na žádné diskuze a tyhle ty věci, a on vystupoval pravidelně a dlouho vystupuje na Slobodném vysílači na tom Casus Belli. A vy, vaši posluchači, jste mi tady psali několik SMS-ek a ze Slovenska dokonce jste mi psali maily, že na rozdíl od pořadu se mnou, tak na Slovensku pan Koller nikomu do řeči neskáče. Mě nenechal přečíst ani celou SMS-ku. Všichni jste to slyšeli. A já jsem nemohl mlčet, když tady říkal takové nesmysly, jako že ten, kdo mlčí, tak souhlasí. Ano, pokud se nejedná o legislativní práci, o legislativní proces hlasování ve sněmovně. Ale podle toho zákona to funguje ve veškerých hlasováních ve volených organizacích, kde působí volení orgány. Působí to takto, to funguje, že ten, kdo se zdrží, nepodpoří ten návrh, tak to funguje na obcích, na městech, na statutárních městech, platí to na kraji, platí to ve sněmovně, platí to v senátu, platí to všude, kde se hlasuje, kde jsou volení zástupci lidu. Takže ne, že ti, kdo se zdrží, že ti se zdrží proto, že to nechtějí proposadit nebo podpořit, ale zároveň se nechtějí takhle radikálně, tvrdě proti tomu postavit z nějakých důvodů. Podle mého názoru tady ten důvod byl naprosto, ale naprosto jednoznačný. Pokud by tam všichni byli proti tomu, s výjimkou Jaroslava Bašty, ten to tady vysvětloval a budu ho tady mít zase v pořadu, až na něj dojde řada, tak to můžeme znovu otevřít. A nechtěli dát Pekarové, Richtrové a dalším těmto zrůdám Rakušanovi dát další trumf do ruky, aby SPD soudně zrušili. A že se to tady u nás v tomto nedemokratickém a neprávním státě děje, tak to víme moc dobře z dělnické strany. Ta byla také a navrhoval to tam současný ministr za pěti demolici, minister spravedlnosti Blažek, tak ta byla soudním usnesením zrušena pro extremismus. První soud vyhrálo dělnická strana, ale druhý soud dostal ten odvolací soud, protože se odvolala ta státní zástupkyně, tak ty dostali za uši, tak už to zrušili. A dokonce některé ty členy za to, že nosili jejich emblémy a symboly, tak byli rok ve vězení. A teďka mluvím k těm, kteří
mi psali ty SMSky a kteří mi psali do nějaké té diskuze, na kterou nechodím, a taky zaprvé jsem se tam dověděl, že někoho tam na těch diskuzích blokuju. Prosím vás, já na ty diskuze vůbec nechodím. Jestli jste někdy na těch stránkách našich tu diskuzi četli, tak tam víte, že tam není jediné moje vyjádření, protože já tam vůbec ani nechodím. Tak jestli mi tam někdo psal a nadávali mi, tak jsem měl pravdu. Pan Koller se mýlil. Tak a teď se vrátím k tomu, to jsem nedořekl o panu Kollerovi, a znova nic ve zlém. Já proti panu Kollerovi nemám nic, než to, jakým způsobem ukončil spolupráci. Je to VK2. Jestli se pamatujete, VKčko, když jsem s ním naprosto nesouhlasil, že útočil na Jedinou vlasteneckou stranu, což byl jeho úkol, jako nasazenec, tak a všimněte si, že vůbec neútočil nikdy VKčko na Babiše. Tak pan Koller to udělal taky. A teďka. Pan Koller dostal nabídku, jak jste jistě slyšeli při těch demonstracích, takže ty demonstranti usilují o demisi vlády. A myslím, že Havel to byl, nebo já nevím, jestli Vrábel, nevím, někdo z těch organizátorů, když dávali dohromady ty odborníky, tu vládu odborníků, ono to nakonec padlo, to se k tomu se dostanu, tak mu slíbili ministra obrany. No samozřejmě, jenomže já jsem se vyhrazil tady proti panu Vrábelovi s tím, že do politiky by měli vstupovat lidi s čistým štítem, na které naprosto nic není. To znamená, neměli by mít registrování ve svazku státní bezpečnosti, neměli by mít exekuce, neměli by být trestání a tak dále, neměli by mít, já nevím, další jiné prohřešky. U pana Vrábela to nehraje, neplatí. A měl jsem tehdy velké obavy, a taky jsem to tady říkal, že se jedná o milion chvílek číslo 2 s opačným garde, to znamená podnikatelský záměr. Nakonec se ukázalo, že jsem měl pravdu, protože se pan Vrábel s panem Havlem rozhádali kvůli penězům, kde samozřejmě, když jsem si poslechl jak pana Vrábela, tak pana Havla, tak jsem musel dát za pravdu panu Havlovi, protože on mu mírných stejných nemůže poslat peníze na soukromý účet notabene jeho ženy, která je srbského z původu a žijou tam v Srbsku. Když on to sám pan Vrábel říkal, že žije v Srbsku. A není to členem Evropské unie. Zaplať Bůh pro Srby. A tak pan Koller nesměl spolupracovat s nikým, kdo byl spojen jakýmkoliv způsobem s podporou SPD. Proto on tak otočil. Naprosto otočil. Před půl rokem, poslechněte si to z archivu, jak tam říkal doslova, jediné SPD je tady vlastenecká strana, je to jediná relevantní opozice. A najednou úplně otočil. Samozřejmě, post ministra obrany je velice lákavý. A dneska jsem se dozvěděl, že pan Koller bude zahajovat tu 28. října, tedy za 8 dní, tu demonstraci svolanou panem Vrábelem a panem Havlem. A mám z toho takhle, mě to je úplně jedno, ať si pan Koller vystupuje, kde chce, ale z té demonstrace mám smíšené pocity, prosím pěkně. Protože původní demonstrace hovořila o demisi této vlády, protože tato vláda nás vede do pekla záměrně, podle not, přesně a rychle. Nebudem si povídat o té elektřině a o všem tomhletom, to je naprosto jasné. A že bude vláda odborníků. Mluvil o tom tady pan Vladimír Štěpán, jeden z našich největších odborníků a kontraktorů na plyn a na elektriku.
jeden z největších odborníků tady u nás. A ejhle, já jsem dostal od pana Štěpána mail, kde mi uváděl, že pan Vrábel těm odborníkům zakázal na demonstraci 28. října vystoupit. Co si o tom máme myslet? Na jedné straně se volá o vládu odborníků, a když ti odborníci 3. září a 28. září tak tam vystupovali a měli největší aplaus a ty lidi tam přišli kvůli těm odborníkům a kvůli tomu protestu proti vládě, tak teď jim to zakázali. A koho tam místo toho pan Vrábel dovolili tam dát? Jsou tam jména, která vůbec neznám. Jsou to, jak se si zjistil, blogeři. Jsou to, já jim říkám, profesionální demonstranti. Jsou tam lidé, kteří nemají sebemenší vliv, prosím pěkně, sebemenší vliv na změnu systému nebo dějin. Některých z nich si vážím. Pavel Matějka je skvělý chlap, kamarád, mám ho moc rád. Ale, abych byl upřímný, jaký vliv Pavel Matějka může mít na to, aby padla tahle vláda? Bude tam vystupovat další můj kamarád a člen, teda vysílatel ve Svobodném rádiu Zdeněk Chytra. Je to velice schopný, hodný kluk, mám ho taky moc rád. Jaký bude mít vliv na tomhletom všem? Žádnej. Proč tam nejsou ty odborníci? A proč tam je odborník a potenciální kandidát na ministra obrany, pan Koller? Je to všechno nějaké podivné. A tak jenom těm, když už o tom tady hovořím, protože Jiřka se mi stále neozývá a je pořád mimo, já ho zkusím prozvonit. Vidíte, není tam. Nevím, co se děje. Oni měli jednání ve sněmovně a on říkal, že to stihne, takže možná, že se tam jedná o něco důležitého a že nemůže jít k tomu, takže si nevadí, uděláme si ten pořad teď. V podstatě bude to alternace na dopisy posluchačů, protože v pondělí máme jenom hodinku. Tak tu bychom mohli věnovat jenom debatě. Takže, vážení, takhle to všechno je. A druhá věc. Já jsem se s některými lidmi, kteří tady byli, dříve taky rozloučil, protože se třeba odklonili, nebo byli to lidé, kterými nepřestali sedět. Tak jsem jim řekl, už vás nebudu do rádia volat a u mě vystupovat nebudete. Ale nikdy jsem to neudělal takovýmhle stylem. Další věc. Píšete mi pana Obrtela. Já jsem s panem Obrtelem měl řadu pořadů. Naposledy jsem s ním osobně mluvil v Příčovech a říkal jsem mu, pane Obrteli, já vás nemůžu sehnat po telefonu, nechávám vzkazy všude možně a vy se mi neozýváte, já bych vás rád měl v rádiu. Protože mě je úplně jedno, že kandidoval za Volný blok. Mně to je úplně jedno. Pan Obrtel mi odpověděl vyhýbavě. Vyhýbavě mi odpověděl. A neozval se. Znova jsem mu volal. Neozval se. No a já jsem se najednou dosvěděl, že on je v ezoterickém rádiu. On, věřící křesťan. A až tady budu mít biskupy, tak se jich zeptejte na to, co říkají na ezoteriku a na různé tyhle ty okultní vědy. Protože ezoterika je okultní věda, když si vezmete slovník. Takže u mě vystupovat nechce. Ale dělá mrtvého brouka, neozývá se, neřekl mi to do očí. A takže ho už otravovat nebudu.
To sami někteří z vás mi píšou, že jsem byl, že to byla moje vina, že pan Koller, prosím vás, když jste byli, jestli jste trošku soudní, tak si poslechněte celou řadu pořadů s panem Kollerem a zjistěte, kolikrát jsem skočil do řeči já jemu a kolikrát skočil do řeči mě. A další věc. Najděte si na internetu povinnosti a práva moderátorů pořadů. Tam se jasně píše, že diskuzi a debatu řídí a vede moderátor. To znamená, že má i právo skáčit do řeči a přerušit toho hosta nebo toho, s kým debatuje, pokud ten host mluví buď dlouho, nebo nemluví od věci. Po celou tu dobu jsem ho nechal, ať mi skáče do řeči. Vadilo mi to, já to nedělám, ale nechal jsem ho být. A když jsem tady chtěl jenom vysvětlit, že se velice mýlí, ale on se nemýlil, on to byl úmysl. A já jsem se teprve teď dneska dověděl, že to bylo plánovaný. Od určitých zdrojů jsem se dověděl, že to bylo plánovaný, že ten pořad skončí. A já se jenom divím, když jsem se ho snažil před tím pořadem, jako celá léta předtím jsem vždycky a každému našemu hostu volám, i Jiřímu Kobzovi jsem dneska volal odpoledne asi ve 4 hodiny, jestli se mnou počítá na 19. hodinu, on říkal samozřejmě, počítám, že to stihne. Kdyby to náhodou nestihl, tak že přijde později. Jak je vidět, tak to asi nestihl, nevím, třeba se opravdu něco děje ve sněmovně, to nemám informace. A tak mi mohl říct, že se mnou končí. Normálně to mohl říct. A nemusel to dělat s tím bouchnutím dveří jako VK. Takže vy, kteří jste mi psali, dokonce abych se omluvil, já abych se omluvil, je to můj pořad, moje rádio. Moderátor má právo skočit do řeči, ukončit řeč toho hosta. A ten to buď akceptuje, nebo neakceptuje. Pan Koller to neakceptoval, protože nechtěl. Kdyby mi řekl to, nebo napsal SMSku, že už nepřijde, tak jsem to řekl, ten pořad zrušil a vzal jsem někoho jiného. Takže vám, kteří jste psali, abych mu zavolal, omluvil se, a nebudu mu volat. Nebudu mu volat. Já už ho do toho pořadu nechci. Byl nejposlouchanější z našich hostí. Zvítězil v anketě o nejposlouchanější nebo nejzajímavější a nejlepší host nebo hlas Svobodného rádia. Všechna čest. Byl opravdu nejposlouchanější. Ale on si právě možná ne, nevím co, nebudu to hodnotit, nebudu spekulovat. Fakta. Faktem je, že se dal na stranu pro. Dostal od nich slíbený post, bude je podporovat a podporuje je, nehodí se mu SPD, je proti SPD, dehonestuje SPD a on to umí. A tím pádem je pro něj nepřijatelné i Svobodné rádio. Dobře? Je pro něj nepřijatelné Svobodné rádio? No tak nebude slyšet. Tak ty pořady, které tady, protože kasus Belli na Slovenské vysílače je jiný pořad, jiný typ pořadu. No tak zkrátka nebude. Já oslovím dalšího slovenského analytika a pokud by i ten nechtěl, protože tam jsou nějaké vazby, tak tam mám dalšího, který tady projevil už i ochotu tady vystupovat. A je to člověk, který to taky umí zhodnotit. Takže hodnocení té války na Ukrajině se nemusíte bát, že tady nebude, bude tady. Akorát to nebude od pana Kollera. Takže tohle to jsem považoval za nutné v době, teda, kdy jsme měli tady si povídat s Jirkou Kobzou a nevím, co se stalo. Ani Mirka Kobza neměl čas
Já se podívám, jestli mi nepsal. Ne, ani SMS-ku mi nenapsal nic. Takže nevím, co se děje. Zatím se to ještě nestalo, ale stát se to může, samozřejmě. Takže si budeme povídat dál. A já jsem rád na jednu stranu, protože tohle to se stalo v úterý, dneska máme čtvrtek, takže je to čerstvé a v pondělí se budeme moct bavit tu hodinku pouhou o něčem jiném. Takže já to teďka udělám tak, že si uděláme teď takový náhradní pořad na ty dopisy posluchačů. A ještě jednu věc, ještě jsem se dozvěděl, že na někde máme nějakou diskuzi. Já nevím ani, kde, já tam nechodím, tak to nevím. A někdo tam psal prej, to jsem se taky dověděl z SMSky na můj soukromý telefon, že někoho vypínám a někoho tam na té diskuze nepouštím. Prosím vás, já to teda nedělám, protože já tam nechodím, tak to ani nevím, kde to je, jo, to za prvé. Ani mě to nezajímá. A za druhé, jestliže tam je někdo zablokovaný, tak protože asi je sprostý. A jsou tam provokatéři. Uvědomte si ještě jednu věc. A to mi taky někteří z vás vyčítáte, když tady utápnu lidi, kteří tady chtějí hovořit, když je tady nějaký host, tak chtějí hovořit sáhodlouze a chtějí si vyříkávat své rozumy. A uvědomte si, že to je taktika boje proti alternativním médiím. Zahltit diskuzi planým kecáním, aby se nedostalo na důležité věci, aby se tam nedostali další lidi, kteří by měli zájem něco říct nebo se zeptat nebo cokoliv. A ty lidi, kdybych je nechal, tak tam budou hovořit říkám, o blbostech, tam budou hovořit třeba půl hodiny. A bude po pořadu. A to já nedopustím. Dokonce jsem se dočetl na jedné SMS, jak si můžu dovolit skočit do řeči, a to jsem se zasmál, do řeči, nebo vyčítat panu Kollerovi, že jsem mu skočil do řeči. Jak si to můžu dovolit? Jenomže ten člověk asi neví, že to není rádio pana Kollera. Že on ho neplatí. Že jsme ho platili, že ho platíme my. Že ho provozujeme my. A že to je strašlivě náročná práce časově. A ještě jednu věc vám řeknu. Nechtěl jsem o tom mluvit. Ale pan Koller už před časem podmínil vystupování na Svobodném rádiu penězi. A protože jsme ho pro vás chtěli zachovat, tak jsme mu z toho mála, co máme, poslali 10 tisíc korun. Ale protože nechtěl to danit sám, tak jsme ještě udělala Soňa to, že to zdanila sama, aby s tím neměl žádnou práci. 15%. Takže pan Koller, aby tady vystupoval, tak ze Svobodného rádia jako jediný host za celá léta. Protože na to nemáme peníze jako Česká televize, my nedostáváme žádné granty. Tak abych ho tady udržel, vážení, tak pan Koller od nás dostal čistého 8,5 tisíce. A dali jsme mu je rádi, protože byl nejposlouchanější. Ale abyste teda věděli všechno. Tak já se podívám, jestli jste tady něco k tomu tématu psali. A to znova, prosím vás, říkám. Vůbec nic nemám proti panu Kollerovi. Mám proti tomu, jakým způsobem se začal chovat. Takže já se podívám na ty SMSky. Můžete i volat, telefon mám zapnutý. Tak. Tady jsem dostal dneska první telefonát. Dobrý večer, pane Kapal. Prosím, kam mohu zaslat sebrané podpisy pro pana Skálu? Děkuji za sdělení adresy. Halajová Blanka Dolany. Já ji neznám, tu adresu, paní Blanko. Musíte se podívat na mail, na web jakoskala.cz. Když to tam napíšete jakoskala.cz, tak se tam objeví ty jeho stránky, kam můžete ty podpisy zasílat, tam se dovíte všechny informace. Já to nevím.
Tak. Další. Pan Koller ve vysílání SR jasně prohlásil, že bude volit pro. A to je úmyslně jeho vytvořená konkurence SPD. Jeho neslušné chování vůči vám, píše náš další posluchač. Já jsem panu Kollerovi, znovu říkám, nikdy nic neudělal. Naopak jsme to byli my, kde jsme ho navrhl SPD, aby ho jmenovala do Rady České televize. Bežna se jeho návrhu by si na něj pan Okamura ani nespomněl. A takže se divím, že no, přešel na jinou stranu, no, nedá se nic dělat. Dobrý večer, první telefonát. Dobrý večer, pane Kapal. Takže se pana Kobzy nedočkám. Já nevím, pan Kobza je mimo, volal se mu, nebere to, takže nevím, co se stalo, prosím vás. Nevím. Já jsem se chtěl se mu popsat na jeho nervy, jaký měl, jo, s tou Gregorovou, a chtěl jsem mu poradit, aby si do kapsy vzal, když tu půjde na takovéhle sezení, trochu obilí. Jo, já mu to řeknu. Takhle, on se určitě nějakým způsobem, jestli se mu nestalo něco, já nevím, něco vážného, anebo třeba se obstruuje ve sněmovně, nevím. Kdyby se stalo něco, kdyby mu mohl dát vědět, tak by mi dal vědět určitě. Vždyť je to kamarád, to, takže nevím, něco se stalo. Ale pokud to nevyšlo, tak nebojte se, tak ho za 14 dní vemu znova a uděláme to tak, jako s Oskarem Krejčím. Tehdy blbnul internet, u nás si to nedalo poslouchat, tak jsme se domluvili, že to uděláme později. Já jsem chtěl Oskara tento týden ve čtvrtek dneska, on neměl čas, přednáší, protože on pořád ještě přednáší. Tak jsme se domluvili s Jirkou, no a Jirka mi taky, nevím, co se stalo, budu ho potom po přestávce prozvánět, jestli náhodou to veme. Tak nevím, ale kdyby se dostavil, no tak to uslyšíte v rádiu. Jo? Ještě mě překvapilo teda, že pracuji tomu panu Kollerovi, že ten dělá s vámi rozhovor, to mě překvapilo teda. Já myslím, že to dělá i prostě z toho, že jste svobodný rádio, že tam může říct, co chce. Že ho neblokujete. Já ho neblokoval. No ne, říkám, že jsem si myslel, že to dělají prostě z toho, že tam mají volný jako přístup. No právě, ano. A teď jste tady řekl, že jste mu platili. Jednou jsme mu zaplatili, jednou, protože jsme ho chtěli udržet tady u nás, aby byl. Aha, jo, mě to překvapilo, já jsem myslel prostě... A to bylo tehdy, najděte si to na... Ne, nikomu nic nedáváme, to na to nemáme, ale jediné, co dáváme lidem, kteří přijedou sem, tak to je pohoštění a kafe. Že dostanou vždycky něco na zub a kafe. Jo? Tak jako... to musím si najít na vás adresu a zajedu na to kafe k vám. Dobře. a děláme dobrý kafe. Každému zatím chutnalo. Hlavně vydržte a jo, takže dobrou noc. On tam prosím vás říkal jednou, že to je 2 hodiny, až to dělá zadarmo, furt, několikrát to opakoval v těch pořadech, že jo, tak jsem říkal, dobře, tak jsem mu, abych ho tady udržel. Tak jsem, jo, ho, stejně, no, tak jsem ho stejně neudržel, no. No on se třeba vrátí. Nevrátí, já už ho nechci. Jo. Víte, já jsem člověk, který nikoho neuráží, který, říkám, nechal jsem si líbit celá léta to jeho skákání do řeči, i když mě to hrozně vadí. Jo. Ale když mě někdo něco udělá takovýho, tak já jsem potom kamenej. Že by pak začal přelítat kabát, on teda šil do každého, on říkal, na každém viděl nějaký vstupou. Na každém, ano. Ať to byl, kdo to byl, já nevím, kdo. On teda říká proti Skálovi, jo, tohle, já nevím, mě Skála prostě připadá, že je férově rovnej a takový. Mně taky. On šil i do pana Bašty, jenom protože byl z SPD. No, jo, prostě i do těch lidí, kteří jsou rovní, kteří prostě stojí za tím, co dělali a co tohle, že za tím stojí si, jo, prostě nenechal na nich nic suchou. Na každém něco měl, ano. A zase, já jsem s ním třeba nesouhlasil,
ale měl právo to tady říct, no tak to řekl. A nechal jsem ho to říkat. Ale říkám, i kdyby se teďka chtěl vrátit, tak já už bych ho nechtěl. Jak mě někdo zklame, tak já už neodpouštím. Já neodpouštím zkrátka. Ono, dneska, v dnešní době se to nevyplácí. Nevyplácí, přesně tak. Když tě někdo, když tě někdo zklame, tak je to jeho vina. Když tě zklame po druhý, je to tvoje vina. Právě proto, že jsi mu znova uvěřil. Nic, pane Kapel, já s vás zdravím teda. Držte se a zatím. Mějte se. Já počkám, jestli se tam ještě objeví. Počkejte, jestli se objeví, no. Já mu o přestávce budu volat. Jo, dobrý. Tak jo, zatím, naschle. Tak mě to je hrozně líto, že se tady Jirka Kobza neobjevil. Je to skvělý chlap. A takže si musíte vydržet se mnou. Takže já vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, tady Mirka z Ostravy. Já bych vám chtěla říct k tomu panu Vráblovi, že se mi to nelíbilo, jak vlastně toho pana, no, jak se jmenuje, Ivana, jako, že ho prostě tak jako odsoudil, že to tam bylo kvůli peněz a já nevím kvůli čeho, tak jsem poslouchala tu druhou stranu, tam byl ten přenos takový srozumitelnější, jo, takový méně afektovaný. Jo, myslíte nebo, pana Vrábela a pana Havla? Jo, Havla. No. Tak jsem uvěřila spíš tomu Havlovi teda, že je takový prostě, není arrogantní a tak dále. Ano. K panu Vráblovi snad jsem poslouchala tak jeho video a trochu mě to zaskočilo, protože tam zmiňoval, že mají styky v Americe, jo, a že mají styky tamhle. A teď mě to napadlo, protože zrovna dneska tam zase mluvil s někým, nevím, jestli z Anglie, zapomněl jsem to pozdě, nechtělo se mi to pouštět od začátku, anebo z té Ameriky tam měl s nějakou komentátorkou, tak nějakého možná rádia, nějakou řeč. Jo, v angličtině, ale byly tam pod tím titulky, anglicky trochu umím, takže dávalo to smysl, nebylo to od věci, jako jo, nebylo to špatně překládáno nebo takhle, ale zase, že tam prostě nějaké zahraničí funguje, tak to mě jako trošku zaráží, protože jako republika na prvním místě, já nevím co všechno, demonstrace a ta se do toho zahraničí, tak někde je platit musí, jo. Ano. Už jenom prostě ta demonstrace za x milionů, jo, jak se zmiňoval to ozvučení a tak dále, jo, tak kde na to vzali? Nevím, ale víte, já se vás zeptám jinak. Před půl rokem znala jste vůbec jméno Vrábel? No, znala, ale v jiné souvislosti. Něco se o něm taky psalo na Facebooku, ale přišel vám mi to takové jako, že... Já ho neznal. Abych se vám přiznal, tak před půl rokem nebo před 3/4 rokem jsem to jméno vůbec neznal. No, já teda jsem to už zaslechla na tom Facebooku, ale jak říkám, jo, přišlo mi to takové, že jako, proč bych se o to měla starat, jo, asi takhle vás poslouchám pravidelně, třeba i ze záznamu, jo, když to večer nestínu, nebo přes den něco a takhle, nebo pana Kobzu mám taky ráda, jo, on tam jako má přínosné různé ty komentáře. Takže vás poslouchám docela pravidelně, dneska jsem třeba ze záznamu poslouchala, jelikož jsem z Ostravy, že tu demonstraci v té Ostravě jako SPD jak mělo, protože já nemůžu chodit, já bych to tam neustála. To chápu, já tam taky nevidím stát. No, to bych neustala, to je zbytečné, kdyby mě tam někdo odvez. No, tak jsem to poslouchala ze záznamu a některé ty potom mi to přijde takové jako žabomyší války, nebo jako kdyby najednou prostě opravdu ty peníze sehrály roli, jo, a odešel někam jinam. Jak jste zmínila toho pana Klohera, tak jsem se taky těšila na jeho ty, že byl takový od rány, jo, je fakt, že vám skákal do řeči, ale taky je fakt, že na ní nenechal suchou nic, jo, no a několikrát opravdu zdůrazňoval, že to dělá zadarmo, jo,
tak to mě taky trošku překvapilo, jo, že si o něco řekl, no dobře, kdyby dojížděl nebo něco, no tak nějaké náklady na cestu, dejme tomu, že byste to utáhli. Ale když to je online, tak jako opravdu je to... On si o ně neřekl těch penězí, to, aby se si nemyslel, že si řekl, že chce peníze. On jenom několikrát říkal, že to dělá zadarmo, tak to zdůrazňoval. No. Jo, a tím jako by mi řekl, hele, taky něco koukejte dát, jo, tak abychom ho tady udrželi, tak se mu ty peníze poslali a my s nima zápolíme pořád, co si budeme povídat, protože dneska tím, jak je drahá to topení, ta elektrika a všechno, tak jsme to spočítali, že náklady na provoz toho rádia nám vylezly a na vše. A oni si představte si, že zdražili i ty licence a všechny tyhle ty věci. No, ano. Takže ono nám to vylezlo na hodně vysoké peníze a na to se musíte vy lidi složit, protože to je hrozně srandr. A přesto, abych ho tady udržel, a to ještě navíc, když se nám něco rozbije, musíme koupit nový, že jo? Protože nic tady netrvá věčně a už tady ta technika za těch 9 let nebo 8 let to slumuje. No a přesto jsme ho tady chtěli udržet, tak jsme mu ty peníze dali a dali jsme mu je rádi. A on udělá tohleto, protože převlík kabáty. No, tak to na se mi nelíbí, no. Když si myslí, že... Ale víte, paní, já vám řeknu tohleto. Má na to právo. Každý má právo změnit názor a změnit to, ale lze to udělat, elegantně a na rovinu. Stačilo, kdyby mi řekl, hele, já už nefandím SPD, vy jste rádio, které podporuje SPD, já u vás už vystupovat nebudu. Já bych mu řekl, tak vám přeju hodně štěstí, pane Kolere, a nashledanou. Ale udělat to takhle? No, to není fér. To jsem si myslela, vzhledem k tomu, jak se vyjadřuje, jo, a okamžitě znal teda všechnu odpověď, jo, je to taková chodící encyklopedie, to se mi nedá upřít. Ale tak jsem si myslela, že jako... Byl skvělej, jako já to říkám furt, že byl skvělej. Ano. Ale tak to jsem si představovala teda takové přímější, jo, že poslouchej ty, nebo vykáte si, jo, já teďka to SPD nějak, já půjdu s tou skupinou tam nějakou pro, nebo jak se jmenujou, že, tam je ten pan Reichl. No, tak já půjdu s něma, mi to tam mi vyhovuje, jo, a tady už mě tak často nezví, jestli máš zájem, tak mě pozví sem tam, jo, nebudu už pravidelně vystupovat, ale celkem pravidelně vystupuje, myslím, i na Slovensku, jo, tak nevím proč, no. Ne, tady to je evidentní, protože právě přestoupil do toho uskupení pro, nebo ne, kdo do něj určitě nestoupí, ale jako s nima zaš spolupracuje, proto ho zvou taky na ty demonstrace, že jo, no a navíc mu slíbili, v té odbornické vládě mu slíbili ministra obrany, no. No já vím, ale vždyť se toho říkalo jakéhokoliv postu. Jestli dobře pamatuju, tak prostě, že už se na to necítí, nebo něco takového tam bylo. Ano, ale nevím. Ne, helejte, je to jeho věc, udělal to nešťastně a udělal to, co udělal. A já jsem o tom hovořil jenom proto, abych vysvětlil, proč hlavně to SPD hlasovalo tak, jak hlasovalo. Protože kdyby byli proti, tak by taky mohli být soudně zrušení, protože o to moc a moc usiluje paní Pekarová Rakušan. No tak to se není vím, že... No tak jistě, protože to měla kamera ten svaté léta každému po patách taky, jo, i za jiným způsobem. No tak to se vůbec nedivím, že se jim nelíbí. No ale každopádně jako prostě, kdyby ještě ten zklamal, tak opravdu už tu není nikdo. Je to tak. Takže díky za telefonát, mějte se hezky. No, vy taky přeji hezký večer. Taky, naschle. Naschle. Tak, máme tady další telefonát, dobrý večer. Tak to byl ten starý ještě, tak já to vypnu. A vemu tady SMSku. Zdravím vás, víte, proč stávající vlastenecká opozice nemůže uspět? Protože se mezi sebou hádá, jak malé
Teď se mi to ztratilo, takže vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Zdenka Vilková, Plzeň. Pane Kapale, tak jsem napsala žádost na prezidentskou kancelář ohledně vás. No, děkuji. A dneska mě přišel dopis. Neříkejte. No, řekte, já jsem to přefotila a posílám to Soně na mailovou adresu. Neposílejte to Soně, ona mi má plnou, pošlete to na adresu mojí, která je uvedena tady na stránkách, jo? Dobrý, já už jsem to teda Soně odešla. No, ono se jí to tam neobjeví. Já to odešlu ještě vám. Buďte tak hodná, ano. A děkuji moc. No, není zač. Držím palce a mně se teda ta odpověď nějak moc nelíbí, ale to si pročtěte a uvidíte sám. A když tak podnikneme ho něco jiného. Dobře. Abych se vám přiznal, tak to byl nápad jednoho našeho posluchače, Já jsem to poslouchala. Michala 62. Ano. Mě by to nenapadlo, ale bylo by to příjemné, kdyby ten Zeman si vzpomněl na to, že taky byl kdysi demokrat. No, ale oni to nějak setřásli a budou to asi přepustit na ministerstvo spravedlnosti. Pošlete mi to, já bych si to rád přečetl. Děkuji moc. Já vám to přepošlu. No. A ještě potom pan Novický dal na Facebook, že nebude 28. na Václaváku. Nebude tam žádný odborník. Tak jsem mu napsala, že mu děkuju za tu informaci. A na to moje napsání panu Novickýmu reagoval pan Vrábel. A napsal mě dopis. Já se pokusím vám to taky přeposlat. Buďte tak hodná, ano. Ano, děkuju moc. No. Hezký večer a děkuju moc. Taky, mějte se hezky. Mějte se hezky, naschledanou. Naschled zatím a díky. Tak zdravím vás, víte, proč stávající vlastenská opozice, protože se hádá mezi sebou jak malé děti. Jednomu na druhé vadí sebemenší smítko a místo, aby hledali, co je spojuje, hledají rozdíly. Ani na společném kandidátovi na prezidenta se neshodne. Na tohle doplatili jak husiti, tak české stavy. Nepřátelé této země mohou být v klidu. Hezký večer, přeje Vicky. Pane Vicky, máte naprostou pravdu. A já bych ještě k tomu dodal jednu věc. Běžte do historie a zjistěte, že já teďka dělám seriál Nejstarší říše světa. A od nejstarších říší světa, které vznikaly, já nevím, 6000 let před naším letopočtem, tak to tam bylo taky, že se ty kmeny nedokázaly spojit. Proč tak lehce vyvraždili Američani Indiány? No, protože je mezi sebou poštvali a ty kmeny se bojovaly mezi sebou, a oni potom lehce poráželi jednotlivé zdevastované kmeny a vymydleli se hodně mezi sebou. To je tak vždycky, to je snad v lidské přirozenosti. Je to hrozný, já o tom vím. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Václav Mariánská. Pozvolujte, já to velice pozorně sleduju, celý vystupování Havla, Reichla, vlastně těch. Mně to přijde, a teďka ještě naposled vlastně ten pan Koller. Mně to celý přijde, jako když opravdu se snaží to SPD úplně jako zničit, jo? Ano, jako ano, přetáhnout, ano, ano. přetáhnout veškerý vlastně voliček ním, protože vemte si to od té doby, co vlastně vystoupili na scénu tyhle ty lidi, tak a který si vlastně přebrali 80% programu volebního vlastně SPD, tak vlastně to celý smrdí, jo? Tady přelejzají lidi z jedné strany do druhé, prostě objevují se tady lidi, o kterých nikdo nikdy neslyšel. Připadá mi to hrozně divný. A já mám za to teda, že oni chtějí prostě to SPD úplně dostat mimo 5%. Jo? Takže já jsem to tady už říkal a znova to zopakuju. Říkal jsem to v pondělí, znova to zopakuju.
Ještě před první demonstrací už se tam v tom organizačním týmu hovořilo o tom, že by bylo nejlépe, že se budou snažit o to, aby rozdělili SPD na ty věrné voliče Tomia Okamury a ty takové malověrné váhající, že musí přetáhnout k sobě. A počítali z těch 580 tisíc voličů, že by polovinu z nich přetáhli k sobě, aby uspěli ve volbách. Do toho šli ještě před tou první demonstrací 3.9., prosím. Tohle je ale pěkný hnus, já o tom vím, o tomhle dohledal jsem si to a ještě jednu poznámku k panu Kollerovi. Normálně mě udivuje, že si řekl o peníze, nebo že tolik tak opakoval peníze. Vlastně... On neustále opakoval, že to dá zadarmo. Asi třikrát to opakoval, ano. No, ale chci říct, já mám k tomu takový názor v této ty dnešní době, kdy vlastně jde o všechno tady, že ta republika se prostě dostává do nějaký krize a prostě tady by vůbec neměli peníze být nějak na mysli vůbec někomu. Přece když to budu chtít dělat a budu chtít přesvědčovat lidi o tom, že prostě je tady něco špatně, tak to dělám pro republiku a ne pro peníze. Ano, to je pravda. A myslím si, že ten Palkoren si to nějak neuvědomil. Hmm. Já právě říkám, on to říkal asi třikrát nebo čtyřikrát to řekl. My jsme si právě říkali, hele, on opravdu asi potřebuje peníze jako důchodce, aby jsme ho tady udrželi, no tak se mu to já vím, posunul. Já vím. Ale prosím vás, to můžeme účetně doložit, my to máme všechno zdokladované. Já vím, je to v pořádku, mě prostě udivuje takové chování do prčic, když může někdo něco udělat pro tuhle zem, tak to udělá bez keců, že jo. Ne, já to prostě... taky tak cítím, pane Václav, no. Já to taky tak cítím. Lejte, děkuji moc, já nebudu zdržovat. Děkuji moc, ale tohle mi přijde opravdu, jako když chtějí to SPD prostě úplně zdržovat. Ne, to dobře, je, máte pravdu. Chtějí. Děkuji moc. Naschledanou, díky. Naschledanou. Tak, vážení přátelé. Ježiš, teďka se tady... Tak, teď už se to snad... Protože se blíží 8. hodina, tak my si dáme, ještě tady seštu jednu SMS-ku, telefon vemu až příště po přestávce, prosím vás zavolejte, vy co voláte později, protože už bude 8 hodin, já si musím jít napít. Dobrý den, pan Koller mě hodně mrzí, podobný příběh jako Volný, ego ho ovládlo, píše Pavel Mašek. Pane Pavle, o tom, že pan Koller má Volný velký ego, tak to nebyla moje slova, já jsem to nikdy neřekl a máte pravdu, ale mezi jeho kolegy, kteří s ním vystupovali ještě na těch seminářích, tak tam se to tradovalo, ale já jsem to jako neřešil, protože mě to bylo úplně jedno, já jsem ho bral jako vojenského analytika jednoho z nejlepších u nás, pokud ne nejlepšího, jeho pořady měly šťávu, dokázal opravdu říkat věci na plný ústa a zpočátku to bylo naprosto fantastický, ale jak říkám, zhruba od toho 3. září, začátku září, se to začalo nějak otáčet, no a pak jsem se dozvěděl, co bylo toho příčinou. Takže je mi to líto, věřte tomu, že o analytika, vojenského analytika nepřijdete. Určitě tady bude za 14 dní další analytik. Uvidíte. Tak vážení přátelé, já se teď s vámi rozloučím na 16:15. Pustíme si tam nějakou písničku do 8:45. Já se o přestávce budu snažit dovolat po telefonu Jirku Kobzu, co se děje. No a pokud se neobjeví, no tak po 8:45 budeme pokračovat v dalším povídání ekvivalentu dopisy nad dopisy posluchačů. Abych se vám přiznal, tak ono se mi to docela hodí do krámu, protože toho bylo hodně, co bychom si mohli popovídat. A v pondělí tam budu mít jenom tu hodinku a to je málo. Takže se budu těšit ve 8:45 naslyšenou. Tak, vážení přátelé, je po přestávce a já jsem se teď o přestávce domluvil s Jirkou Kobzou, takže se ho pokusím teďka
zavolat a uděláme aspoň tu hodinku. Tak já ho volám. Slyšíme se, Jiří? Jo, jsem tady. Takže moc se omlouvám ještě jednou. Já jsem ti špatně rozuměl, takže vážení přátelé, Jiří Kobza po porubech konečně je tady u nás, takže ty dotazy, které jste mi posílali v té první hodince, kdy jsme se bavili v podstatě takovém ekvivalentu na dopisy posluchačů, tak vám zodpovím v pondělí od 17. hodiny, tak vy, kteří budete mít čas, tak to poslouchejte, protože se k tomu budeme vracet. No a teďka už máme tady Jiřího Kobzu a já se chci hned dostat k té, protože máš na starosti zahraniční politiku. Dneska oznámila premiérka Velké Británie Trussová, že abdikuje. Je to v celé historii Spojeného království premiérka, která vydržela nejkratší dobu 46 dní. Je to ta paní, která prohlásila, že by neváhala jít do otevřené války s Ruskou federací a použít červené jaderné tlačítko. Co tomu říká, že paní Trussová rezignovala po 46 dnech ve funkci? Já se ještě jednou omlouvám, ale semlely mě okolnosti nepředvídané a omlouvám se všem, že jsem přišel s tím zpožděním, jestli mě můžete odpustit, teda všichni, kdo nás poslouchají. Ty mě připomínáš teď, já jsem se před časem ptal pana doktora Davida, že sice chápu, že v každém národě je určité procento psychopatů statisticky, ale že nechápu, proč se v posledních letech koncentrují kolem mě. Jo. A on mi vysvětlil, že to není mnou jako mojí osobou, což mě teda jako velmi uklidnilo, ale že to je prostředím politiky, která je pro ně neodolatelná. A já si myslím, že tahle dáma je klasickým případem této teorie a potvrzením této teorie. Protože samozřejmě to dáma taky si všiml, že včera ještě křičela, že je bojovník a žádný člověk, který se vzdává, dneska otočila o 180 stupňů a složila to jen tak jako mírnix dírnix, jak říkala moje maminka. Jako, já si myslím, že tato dáma by se dala definovat jako do určité míry narušená osobnost. Ale ona také se opírala o takový ten syrový tečerismus. Jenomže ten západní svět už je tak prohnělej tím liberalismem, jo, tak prohnělej tím svojí představou toho absolutního socialismu a toho, že prostě stát se o všechno postará a podobně, tak to prostě už to neunesli. Jo. Takže ani ideologicky, ani osobnostně prostě ona na to neměla. Vůbec nechápu, jak jí mohli zvolit. Jo. A uvědom si, máš naprosto pravdu, že to byla dáma, která byla schopná ten svět zase postrčit k té válce. Protože oni se snaží, jako hodně lidí z toho vedení se snaží nás dostrkat k válce. Já to tady u nás si vykládám tím, že prostě každý totalitní režim potřebuje vnějšího nepřítele a pocit ohrožení obyvatelstva, aby mohl utáhnout vnitřní bezpečnost a zbavit se vnitřní opozice. A zatím tomu všechno napovídá. Ale oni začínají tlačit na pilu, takže si říkám, jestli sakra, oni nás nechtějí do té války dostat dřív, než lidem dojdou peníze a trpělivost. Jo. A v té Británii to taky není jednoduchý. Podívej se, co se děje ve Francii, celostátní stávka, kde stávkují úplně všichni. Ano. Jako ten liberální socialistický svět, tak jak si ho vysnili všichni ti liberálové, kteří žili v tom welfare state, jak se říkalo v Anglii, jeden čas, protože měli strach, aby jim lidi nezačali utíkat na východ, tak ty lidi na tohle to prostě nemají, aby to najednou jako otočili a najednou jim řekli, hele, tak jako doteďka jsme se o vás starali, vy sice nic neumíte, nic nemáte, ale teď už se postaráte o sebe sami. Jo. Teď je to strašně složitý, protože to máš ve všech oborech v podstatě. No. A ona jako premiérka si měla dobře rozmyslet, ke komu vlastně mluví. Jo, ona si myslela, že si nakloní prosté trasy tím, když zdaní ty bohatý,
jenomže tím složila libru. Hmm. Jo, a prostě natrhla už takhle křehký britský hospodářství poměrně statečně, takže teď je otázka, kdo přijde po ně, jestli to bude ještě větší šílenec než ona, nebo jestli tam bude někdo rozumnej. No, on to nabízeli... Promiň, že to říkám takhle naplno. Já jak jsem ještě pořádku, pod jednou pěnou, no. Jak jsem dorazil. Ono, tam byly víc těch adeptů, byl tam i ten Sihuk, nebo Sinahuk, nebo jak se jmenuje. Je to nějaký taky, není to rodilej, nebo tak, řekněme, jeho původ není anglický. Ano, vypadá jak typický Brit, ano. Ano, přesně tak. A protože tam ty další dva to odmítli, no. Takže jsem zvědavej, koho budou jako Britové mít teďka za premiéra. No, nemůžeme se divit, podívej se, kdo vládne Londýnu, kdo je starostou Londýna, že jo? Samozřejmě. A teď je otázka další, protože to je člověk, který, je to bývalý ministr financí, tuším, že jo? Ano, myslím, že ano. Tak měl by mít nějakou ekonomickou představu o tom, co dělá. Ale teď je otázka, ono i v těch financích, jako je spousta teorií a spousta škol, jestli bude vyznávat tu keynesovskou, nebo liberální, nebo prostě jakou. To je, jako uvidíme, bude to plný překvapení. V tomhle případě si myslím, že je dobrý, že Británie není v Evropské unii. Jo. Ano, ano, za prvé a za druhý. Já se domnívám, to je moje otázka, Jirko, poslouchej dobře. No. Já jsem, když jsem četl to prohlášení vstupní nové premiérky Británie, ty trasové, takhle česky se to tam, originál se to píše Trusová, jo? Že se to trasová. Ano. Ale ono to česky... Ona nemá české kořeny. Nemá české kořeny, bo. Tak jsem si říkal, sakra, to bude další posunutí do té války. Myslíš si, že ten nový premiér, ať už je kdokoliv, že bude takhle militantní? Ono, ty ženský jsou vůbec čáky, člověk je teďka v té politice vrcholové militantnější než ty chlapy. Je to podivné, ale je to tak. Vladimíre, to je zákonitý. Ženský ve své podstatě jsou daleko tvrdší, krutější, než jsou chlapy. Ano. Jo, já to vím, protože ještě když jsem boxoval, tak když šli boxovat kluci, no, tak ty šli toho druhého porazit, jako doběhnout ho nějak, zvítězit nad ním. Ale když tam šli ženský, to byly dvě fúrie, které se šli zabít. Jo. Ano. A takže oni jsou jako daleko v tomhle tom ochotný jít až prostě na hranici. Jo. Ale uvědom si, že teďko vlastně přebírají vládu v hodně zemích, jo. A vždycky to dopadá blbě, podívej se prostě, jak to dopadlo v Německu. Včera jsem měl rozhovor s jedným pracovníkem německého velvyslanectví tady u nás, který mě sociální demokrat, no. Bohužel mají stejnou zkratku jako my SPD, jo. Ano, ano. Ale tak mě tvrdil, jak to Merkelová prostě všechno krásně zkoulela, jo, a že to prostě jako, že to dokázali, jo, když jsem mu říkal, jo, zkoulela, wir schaffen das, a podívej se, jak to dopadlo. On říkal, ne, my jsme to všechno vyřešili, nemáme občanský problémy, máme tam migranty a všechno prostě funguje a to. Já jsem na něj koukal, jsem říkal, jako, co ten člověk bere, jo. A takže bylo to taky takový zajímavý, protože oni někteří, on potom teda přiznal, že v životě nebyl jinde než v politice, že byl vždycky nebo v tom úřadě, že nebyl nikdy v biznisu, ani v bance, ani v ničem jako v reálném životě. A takže tam taky prostě se ta niť vleče, že jo, podívej se na Slovensko, jo. A podívej se vůbec na Evropskou unii, co tam se děje. A podívej se u nás. No a samozřejmě, no u nás vůbec jako dámy ty skutečně museli jako hledat, jo, to co naskládali do té vlády. Já jsem tady hovořil, Jirko, v té první části, když jsi nebyl, protože jsi to nestihl, tak jsem tady hovořil o tom, proč SPD hlasovalo tak, jak hlasovalo v té otázce. On to bylo marginální hlasování, protože to bylo v té otázce přijetí Švédska-Finska. A vysvětloval jsem to i tím, že tady jsou snahy paní Pekarové, přidala se k tomu paní Richtrová a samozřejmě Rakušan, aby dali podnět soudu přezkoumat,
zdali by SPD nešlo zrušit z toho důvodu, že jsou extrémisti. A vysvětloval jsem lidem, že kdybyste byli všichni byli proti, takže byste dali právě ESO do rukou těchto šílenců liberálních a proválečných, proukrajinských. Vladimíre, a když jsem v neděli byl v partii Tománkový v druhé části na CNN, tak tam ta fialová, obarvená, ta Gregorová, tam po mně začala vykřikovat něco, že jsem extrémista, tak jsem jí říkal, že je úsměvné, když členka extrémní levice o mně tvrdí, že jsem extrémista. No. A tam ta realita byla taková, že my jsme na to vedli poměrně dlouhou diskuzi na poslaneckém klubu a šlo o to, že my jsme samozřejmě jako nesouhlasíme s rozšířením NATO, protože to považujeme za ohrožení Evropy a tím pádem i za ohrožení nás. A diskuze šla, jestli vlastně máme právo ale těm státům upřít jejich právo rozhodnout si o sobě. Jo? A potom kolega Bašta ten vystoupil s tím, že on nemůže být proti, protože on je ten, který byl ve vládě, když jsme vstupovali do NATO my. A že by vlastně popřel sám sebe, že musí být konzistent. Ano, on to tady říkal. Jo. Takže on byl jediný, který byl pro, a my jsme ostatní buď to se zdrželi, nebo jsme byli proti. A to zdržení to znamenalo, že v podstatě s tím nesouhlasíme, ale jakoby respektujeme to právo jejich si určit o sobě, co chtějí. No. A u toho Finska tak my jsme byli 4 proti. Kdo takže konkrétně? Nevíš, kdo konkrétně? Já to nevím. Já už si nepomínám. Byl jsem to já, Zlínskej, a ještě dva další, ale nevím. Nebyl tam Radek Koten taky? To bohužel, teda to už nedám teďko z hlavy. Protože pořád ještě jsem pod adrenalinem, že jsem přišel pozdě takhle. Jo. Ale šlo o to vlastně, my jsme stejně byli jediní. Tam bylo zajímavé spíš, jak hlasovalo ANO. Jo? Protože ANO vlastně, oni se vydávají za opozici, ale ze 3 hlasování 2x hlasují z 5 koalicí proti nám. Jo. Takže slyšíme se? No, já poslouchám, pozor. Jo. Takže tam je spíš zajímavý, jak oni hlasovali, že všichni byli pro. Jo. A my jsme byli vlastně, my pořád hrajeme tu hru těch 20 proti 180. Je to, já vím o tom, ale tady taky jsme měli v úterý debatu s panem Kollerem, kvůli které u nás skončil, prásknul, my to si prosit pořadu, vypnul Skype a odešel, protože se od podpory SPD přeorientoval na podporu pro. A ten tvrdil, že ten, kdo není proti, ale zdrží se hlasování, tak fakticky podporuje ten návrh a nenechal si vysvětlit, že to tak není. Ve sněmovně to tak není. Ono to třeba u hlasování ve výborech to tak je. Jo, kdo se zdrží, tak prostě zůstává stranou. Ale ve sněmovně, když se hlasuje, tak ten, kdo se zdrží, znamená, že nedal hlas pro. Tudíž je ten jeho hlas počítaný jako proti. Byť to není jako takový to důraznější proti. Jo? A to je rozdíl hlasování právě třeba v těch výborech a v plénu sněmovny. Teďka další věc. Co říkáš na tu snahu paní Pekarové a spol pohnat SPD před soud a aby je soud zrušil podobně jako v roce 2009 nebo 10 a dělnickou stranu taky pro extremismus? No tak já nevím, jako chápu, že z jejího pohledu jsme extrémisté. Když se podíváme ovšem na třeba kriminální aféry TOP 09 a jejich členů, tak zjistíš, že zatímco my nemáme za sebou žádnou, tak o nich mají za sebou požehnaně. Teď jsme to začali dávat dohromady a Stán a ODSka, že jo, a KDU. Oni si nemají navzájem co vyčítat. Takže chápu, že se nás bojí. Jo? Chápu to jako výraz toho, že to děláme dobře. Ono taky uvědom si jednu věc. Já jsem teďko napsal status na Facebook, že když někdo začne říkat pravdu o tom, co si myslí, že se děje všude okolo, nebo jak to vidí, tak ten moment je označený za ruského špiona, ruského trola, já nevím, jaký další termín ještě si vymýšlej, že jo? A že to vypadá, jako když pravda je ruský vynález.
Jo, z pohledu téhle propagandy, která tady vlastně proti tomu běží. No ale jakože by se nás rádi zbavili, tomu docela i věřím, no ale nezbavili se komunistů, tak proč by se měli zbavit nás, jo? No, i když komunisti teďko prohráli volby. Komunisti jim nevadili. Ale ono totiž na tom je humorný to, že si uvědom, že oni sami nemají šanci dostat se v příští volbě do parlamentu. No sami ne, ale oni se zase spojejí. No to záleží, jestli pan Rychetský zase vymyslí nějaký fígl. Jirko, zajímalo mě ještě jedna věc. Jak to vypadá s tou snahou té pětikolky právě kvůli té zmanipulování příštích voleb prosadit té sněmovně korespondenční hlasování? Jak se k tomu staví ANO? Prosím tě, zatím to vypadá tak, že to vzdali pro případ prezidentské volby, to je protože už je jasný, že to nestihnou. Protože vědí, že narazejí na obstrukce, jak od nás, tak od ANO. A vědí, že už prostě ty termíny, které jsou tam předepsané na tu změnu zákona, aby to prošlo sbírkou a na tom termínu voleb, který předseda Senátu vystrčil, vlastně udělal co nejdřív, aby byli. Jo? Tak prostě už jsou teď ve své vlastní pasti, že už se do toho nevejdou. Takže není ale vyloučené, že to prosadí, že mají 108. Určitě to budou zkoušet prosadit. Oni teďko třeba udělali tu věc, že mělo být hlasování na jedné schůzi mělo být hlasování o změně způsobu volby členů Rady České televize, to znamená, kdo v podstatě bude ovládat Českou televizi. Ano. Nechtějí prohlasovat, aby polovinu členů volil Senát a polovinu parlament. Jo? Ano. A v momentě, kdy tohle to přišlo jako na přetřes, tak a zjistili, že mají na stolku 60 návrhů na změnu programu, jo, což každý znamená nejméně, já nevím, 10 minut projednávání, možná víc, že jo, tak to vzdali a teď to vyřešili tak, že vlastně na to dělají 1.11. dělají mimořádnou schůzi a na mimořádný schůzi tam je jenom jeden bod, kvůli kterému se to svolává a tam už o tom se nemůže diskutovat. Jo? Takže se snažej takhle z toho utíct, no a my samozřejmě se budeme prát o to, aby ta volba zůstala zachovaná tak, jak je prostě maximálně demokratická, protože jinak samozřejmě to znamená změnu odvolání celý rady, novou volbu, kterou si tam navolej svoje lidi tak, jak budou chtít. Ředitel bude v podstatě neodvolatelný, nebude rozhodovat to, jestli sněmovna schválí nebo neschválí jeho uzávěrky účetní a takový v podstatě bude neprůstřelný. Jo? Takže dělají totalitu jako hrom. Teď budou bojovat o to, že když jim nevyšla ta prezidentská volba korespondenční, tak ovládnou televizi a potom ta televize samozřejmě rozjede svoje PR ve prospěch, já nevím, Petra Pavla nebo někoho jejich kandidáta. No. A proto já říkám, že vlastně, když už jsem u toho, že vlastně naše kampaň nebo náš kandidát, pan Bašta, který je teď mimochodem po operaci žlučníku a rekonvalescencuje se, nebo jak se tomu říká, zotavuje se, tak vlastně tím účelem nebo hlavním úkolem naší kampaně je zastavit generála a postavit proti němu kolegu Baštu, který je všechno to, co generál není. Ať už člověk může mít vůči němu spoustu výhrad nebo nějaké výhrady, ale jak říkám, představa, že bude prezidentem komunistický kariérní oficír, jako mě nahání husí kůži. Takže si myslím, že ten Bašta pořád jako by byl dobrý. A zase je to stejné jako u těch parlamentních voleb, že v podstatě kdo volí kohokoliv jiného než Baštu, tak volí v podstatě Pavla. A kdo volí Baštu, volí proti Pavlovi. Já taky považuji Jardu Baštu za velmi, velmi dobrého kandidáta. Je to člověk, který je zkušený v diplomacii, je zkušený životem pro svoji statečnost pro minulém režimu. A hlavně byl zavřený, což je hlavní právě, kvalifikace ano, pro českého prezidenta. Ano, ano, ano. No tak Miloš Zeman zavřený nebyl. No to je pravá výjimka. No. To je výjimka, přesně tak.
Pojďme na další důležitou věc, Jirko. Toho 3. září tam byly problémy s tou demonstrací a s tebou na tom Václaváku. A pak tam vystoupovali ty odborníci, protože se volá po demisi vládě a nastolení vlády odborníků. Ale teďka jsem dostal materiály od pana Vladimíra Štěpána, že ten organizátor, jeden z těch organizátorů Vrábel, zakázal všem odborníkům na té demonstraci 28. října vystupovat. Já když jsem viděl, kdo tam bude vystupovat, tak tam jsou blogeři, tam jsou profesionální demonstranti, tam jsou naprosto neznámá jména, ale jak se na to díváš, že ti odborníci, kteří by měli eventuálně po té pádu toho vlády, to bude další otázka, tak jak to, že je tam nepustili na tu demonstraci? Proč? Nevíš náhodou? Tak oni tam nechtěli pustit ani mě, že jo? No právě. A tam to vypadá spíš, že jako otázka je, čeho se bojí. Nebo čeho se bojí ten pořadatel. A on zřejmě sází na to, že lidi tam jdou kvůli tématu a ne kvůli těm vystupujícím. Že tam jdou prostě, kdo chce svrhnout vládu, tak ať přijde na Václavák. A je úplně jedno, kdo a co tam bude říkat, ale oni jsou tam, aby svrhli vládu. Jo? Já si myslím, že on si to představuje takhle zkratkovitě. A to, že samozřejmě tam nepustí odborníky, aby tam promluvili o tom, jak se vyvíjejí všechny tyhle si záležitosti, protože už je to měsíc skoro o tý, nevíc, kolik je to, skoro 2 měsíce od té demonstrace toho 3. Aby řekli, jak se všechno vyvíjí a co je a co nás čeká, kam to vede, jestli už mají teda plyn, nemají plyn, bude čím topit, bude na čem vařit, kolik to bude stát, kolik bude stát rozsvícení jedný 100W žárovky a takovýhle, tak tam zve nějaký lidi, kteří sice budou vykřikovat nějaký hesla, ale v podstatě tu informaci těm lidem nedají. Jo, jestli mi rozumíš. No právě, no já rozumím. A vlastně jako ty přístup a postupy těchto lidí jsou jedním z důvodů, proč vlastně my děláme tu demonstraci v Brně. Jo, kde teda vystoupí Tomio, Radim Fiala a ještě pár dalších lidí. A co se týče těch odborníků jako takových, protože pořád se tady objevují nějaký hesla, že prezident může odvolat vládu o své vůli. Nemůže. Nemůže. Ta vláda musí rezignovat. No oni totiž... A může vytvořit, potom když ta vláda rezignuje, tak může vytvořit vládu odborníků. Jo? Což si myslím, že asi v této chvíli by bylo do určité míry zachraňující, protože pětikoalice má očividně personální nouzi, že jo? Podívej se na ministra životního prostředí, že jo? Tak už nejenom, že jim docházejí poslanci, i bývalí poslanci, ale docházejí jim i ministři, takže teďko otázka té druhé varianty, kdyby tahle vláda padla, vytvořit vládu na stejném politickém profilu, si myslím, že by bylo sebevražedný pro tenhle národ a je možný, že by pak, když se to dopadne dřív, že by prezident vytvořil tu vládu odborníků, a která by dovedla zemi k předčasným volbám. Ale teď v tento moment, jako, že by prezident jen tak se probudil a řekl, hele Fialo, odvolávám tě celou vládu, takhle bohužel ty zákony nastavený nejsou. A ještě bych chtěl říct jednu věc tady k těm pánům, jo, to, jak jsi mluvil o tom Vrábilovi, Havlovi a Rejchlovi, tak oni v podstatě se neprofilují jako vlastenci, oni se profilují jako přímá konkurence SPD. Se snaží rozdělit SPD, snaží se ho prostě nějakým způsobem rozeštvat, dokonce to říkal, no to říkal sakra, že jejich úkolem je rozdělit SPD na 2 půlky, na půlku s Tomiem a půlku bez Tomia, což Vrábil, samozřejmě je blbost, protože Tomio je lídrem SPD a nikdo ho nespochybňuje a členové za ním stojí. Ale jde o to, že zase prostě se vyjevuje to tež, co dělal Volný blok. Jo? To znamená,
vytvořit nějakého mesiáše, který řekne, hele, SPD stojí za prd, pojďte za mnou, protože já vám zařídím tu revoluci, já vám zařídím, že vláda padne, že všechno bude zadarmo, všeho bude dost a takový. Jo. A pořád najde pár nějakých lidí, kteří budou ochotní s ním jít a ti potom samozřejmě v těch volbách chybí. A já se obávám, že to samé se bude hrávat i teďko v těch prezidentských volbách, protože ta možnost, to, jak se říká česky, all out, jako všichni ven, a volit Baštu, jo, tak to samozřejmě nahání hrůzu dost lidem v těch stranických sekretariátech, i když to, jakým způsobem dopadly volby teďko do Senátu, taky zase uklidnilo, protože vidí, že lidi furt jsou natolik, abych to řekl slušně, natolik zpytomělí tou propagandou, že jim to tam hodí. No, jak to dopadlo? Jak to dopadlo? A víš, co bylo zajímavé, Vladimíre? Povídej. Týden po senátní volbě mě už lidi píšou, jako to je hrozný, kdo je v tom senátu, musíme jít do ulice, musíme je svrhnout. A říkám, no a koho jste volili? Jo. A pak už mi neodpovědí. No, protože tam nešli k těm volbám. No, protože tam nešli vůbec, nebo volili prostě nějakou ztracenou existenci. Ano. Ale chtěl jsem ještě jednu věc. Prej někde, já jsem to nikdy neslyšel, nečetl jsem to, neviděl jsem to, ale dostal jsem nějaký maily o tom, že prezident někde teďka, jak byl na tom výjezdu, Zeman, takže říkal, že by lidi tu aktivitu proti té vládě měli zvýšit, aby měl důvod tu vládu odvolat. Ale já si myslím, že ty lidi to špatně interpretovali, protože Miloš Zeman je člověk, který tu legislativu dokonale zná a ví, že to nemůže udělat, i kdyby tady bylo milion lidí nebo 2 miliony lidí v ulicích s požadavkem. Takže si myslím, že to je nějaké dezimpretace nebo neporozumění. Nicméně, ke mně se to dostalo taky, ale ten originální záznam jsem nevěděl. Já taky ne. Chci se tě zeptat. Myslíš si, že tlak ulice v dnešní době při úrovni této vlády, této koalice, 5 demolice a 108, takže ulice by měla tu sílu a tu moc, aby rozkolísala tuhletu vládu a že by sama rezignovala? Já se obávám, že ne, protože oni mají přece určený notičky a těch se držejí přímo do slova a do písmene. Vladimíre, já se obávám taky, že to nestačí, protože podívej se, kolik nástrojů už je na potlačení svobody názoru. Jo? Od cenzury, od hate speech, od sledování mailové korespondence, až po ten nejnovější úžasný vynález ministra vnitra Rakušana o tom, jak státní úředníci mají donášet jeden na druhého, kdyby měli dojem, že ten druhý se začíná nějak radikalizovat. Což jsem jako neslyšel od nějakého 75. No. A v podstatě to, jak jsem říkal na začátku, ta potřeba toho vnějšího nepřítele a pocitu ohrožení, tak na to navazuje ještě další pocit a to je pocit strachu a z toho vyvolaná autocenzura. Jo? Já to vidím, i když kolikrát diskutuju s lidma, tak oni mi taky říkají, hele, nemůžeš to říkat takhle otevřeně, nemůžeš to říkat takhle napřímo. Já říkám, já už jsem takovej, já prostě asi jiný už nebudu. Říkají, no jo, ale budeš mít problémy. No, tak budu, no, co můžu dělat. Ale přece jim to nenechám, přece jako jde o moje děti, jde o jejich budoucnost, tak já prostě se za ně musím poprat. A ta autocenzura začíná být poměrně dalekosáhlá. A zase na druhou stranu fakt je ten, že na tu demonstraci ti lidi, kteří tam chodějí, a samozřejmě je to všechno filmovaný, že jo? Jsou tam agenti, jsou tam provokatéři, jsou komparzisti připravení na nějaké provokačky. A tak zase na druhou stranu tam nemusí nic říkat, nemusí jako vystupovat z toho davu a pronášet nějaké své teze, protože oni tam vyjadřují vlastně ten svůj postoj už tím, že tam jsou. No a teďkon samozřejmě spousta živností bankrotuje, spousta podniků zavírá.
A nejhorší na tom je, že z toho není cesta ven. Jo. Není cesta ven. Že ti lidi prostě jako nemají šanci, že ta fabrika za týden, za 14 dní, za měsíc otevře. Ne, jakmile ten fabrika prostě skončí, nebude. Tak už nebude. A, ano. Jestli jsi viděl tu Tománkovou v neděli, tak já jsem tam říkal, jako když tam furt nutili, aby jsme odsuzovali Ukrajince, teda odsuzovali Rusy a prohlašovali, že Rusko je teroristický stát a takový. Já jsem říkal, no dobře, ale tak podívejte se, třeba teďko proběhla invaze Azerbajdžánu do Arménie 12. září. Mm-hmm. Do 13. tam postoupili nějakých 10 kilometrů po celé délce východních hranic a mají tam za sebou 500 mrtvých, tisícovky zraněných a 54 zajatců. A nikdo jako o tom neřekne ani popel. Nikoho to nezajímají. Tak se do mě pustili, jak můžu srovnávat Rusy a Azerbajdžánce. Jsem říkal, tak říkám, mluvíte tady o ruský agresi, no já mluvím o invazi do jiný suverénní země. V čem je rozdíl? Jo. Mm-hmm. A pak mě došlo, že vlastně oni jsou vyděšený, protože po té, co tady odsaď s ostudou odjel katarský emír a jak znám Araby, tak ten si tohle bude pamatovat do posledních svých dnů. Jo? Že ho tady nepustili na večeři s mnohem jako bezvýznamnějšíma politikama, než je on jako samovládce. Tak, že ten plyn z Azerbajdžánu vlastně je pořád ještě jediný, který není pod embargem. Hmm. A když bylo to tady taková ta žranice, co pořádal Fiala pro ty evropský lídry, tak byla krásná fotka, jak tam sedí Erdogan, turecký prezident, a z jedné strany má Alijeva, prezidenta Azerbajdžánu, a z druhé Pašiniana, prezidenta Arménie. Jo? Takže jako sedí mezi nima. A pak se občas sem tam dostane ven, že Turecko by chtělo být vlastně nový distribučním centrem právě azerského plynu pro Evropu. Ano, taky jsem to četl. Takže rozumíš, na jednu stranu je to poslední plyn, který není pod embargem. To znamená, nesmíme odsoudit to, že napadl suverénní sousední stát Armenii. Že muslimský stát napadl křesťanský stát, který je prostě pod útokem a ve válce už posledních 30 let. Ale všichni se třesou právě, aby aspoň ten poslední plyn byl. Jo. A když dosud chodil plyn přes Ukrajinu a Ukrajina kasírovala transitní poplatky, tak teď je bude kasírovat Erdogan, bodej by se o to nezasadili. To jsou obrovský peníze, které on z toho bude mít. Pro nic za nic, ano. No. Jenom protože to teče přes ty rouje. A Nabuko už tam stojí, že jo? Proto to taky ten Erdogan podporoval, ty Azery. To jsou turkický národ, že jo? No samozřejmě, no. Jsou to Turci všechno. Přesně tak. Ale další věc. Jseš zkušený diplomat, politik. Platí ještě pořád ta charta OSN o tom, byla přijatá po druhé světové válce, že je zakázáno někomu dávat kolektivní vinu za nějaké válečné zločiny a za to jako na národ, kolektivní vinu. Mně to teď připadá, že my jsme sice nesměli dávat kolektivní vinu Němcům jako národu, protože mezi nimi byli taky přece někteří antifašisti a nebylo jich málo, ale teďka jakoby tenhle ta charta OSN neplatila. Tak v souvislosti s Ruskou kolektivní federací. Vina, ta byla uplatňována už mnohokrát. Já nevím, začnu. Arménama v Turecku 1920, kde zmasakrovali přes milion Arménů. Ano. Podívej se na to, že internovali několik set tisíc amerických Japonců během druhé světové války. Pro nic za nic. Ano. Lidi, kteří tam žili, měli občanství, všechno. Další kolektivní vina byla uplatněná na Čechoslováky, kteří žili v pohraničí, v Sudetech, v roce 1938-1939. Pak byla kolektivní vina uplatňována proti Židům v celé Evropě. No a potom to nebyla kolektivní vina, s tím já jako hluboce nesouhlasím, protože když se odsunovali Sudetáci, tak se neodsunovali, protože byli Němci, německé národnosti, ale protože měli státní příslušnost třetího Reichu, třetí říše.
to byli lidi, kteří se vzdali československého občanství, narukovali do Wehrmachtu a pak se podíleli na těch zvěrstvech, které armáda dělala v Sovětském svazu. A divili se, že prostě, když se vrátili zpátky, takže jsme jim řekli, hele, chtěli jste Heim ins Reich, zpátky domů, tak račte tudy. Každý 20 kilo zavazadla a padejte. A Němci, kteří si nechali československé státní občanství, kteří i měli případně nějakou protinacistickou činnost zdokumentovanou, tady zůstali, těch tady zůstalo asi 200 tisíc nebo kolik. Jo. Takže to je zase demagogie a překrucování dějin, protože to rozhodně nebylo o tom, že kdo tady řekl něco špatnou češtinou, takže musel být ten špatnej. Jo. Těch dokumentů na tohle termín, na tohle je dost a pořád ještě existuje ten spolek českého pohraničí, jo, který se o to stará. A ta kolektivní vina jako taková, no mě polilo horko, když to Kolář řekl v té partii, když jsme se bavili o tom, že chtějí zarazit víza pro Rusy, pro přijíždějící k nám, aby vůbec k nám nesměli. Jsem říkal, tak jako to není možný prostě uplatňovat kolektivní vinu. A on řekl, že je protože jestli jsou proti Putinovi, takže s ním měli dělat něco u nich doma a že prostě jako jsou kolektivně vinní. Jo. A teď jsem si uvědomil, že vlastně my tady hostíme Ukrajince, kteří utekli před mobilizací, před válkou. Ano, utekli před mobilizací. A Rusy, kteří utíkají před mobilizací, aby nemuseli do války, tak ty se nepustíme. Jo. A tak mně to přišlo takové jako minimálně pokrytecké. A jde o to, že ti lidi, jako my na ně nemůžeme uplatňovat kolektivní vinu, když jsou to lidi, o kterých jsem říkal, ano, když se někdo požádá o vízum, tak ho prověřte, co je zač. To, jako, to je naprosto legitimní, legální. Náš imigrační, azylový a vízový systém je přísný a dobrý, tak to udělejte. A kdo bude nějaký závadný, tak ho se nepuste, ale není možný to vzít jako šmahem, jo, ty seš Rus, tak běž, odchod. Ale Jirko, ono to prostě takhle nejde. Ono, ta charta byla přijatá po válce, to znamená, že na ten odsun a na ty takže ta charta byla až po válce v tom OSN, že jo? Ale odsun byl na základě postupimské dohody. To je něco jiného, samozřejmě, ten byl úplně legitimně legální. Navíc tady probíhaly při tom odsunu Němců probíhaly prověrky a každý ten odsunutý byl prověřený. Samozřejmě, jestliže byl někdo členem Henleinovské strany, toho Freikorpsu nebo NSDAP, no, tak šel, ale jasně, zůstalo tady jasně. Hodně lidí a já dokonce zažil na vlastní kůži jako kluk, protože to bylo chvilku po válce, když jsem přijel do také zapadlé vesničky, tady do někde na Jablonecku, nebo Liberecku, tak jsme si tam ještě s tím kamarádem, co jsme tam i na Čundru, tak jsme si tam ptali nějaký starší paní, kde je tam krám, no a ona na nás začala německy, že neumí česky, že jako ani, že neumí česky ani slovo, ale normálně tam žila úplně v klidu, takže já jsem naštěstí se učil německy, takže jsem se jí zeptal a tak jsem si jí taky potom ptal, jak je to možný, že žije v Československu a neumí česky a ona mi tam řekla, aber wir sind in unsere Dörfe alle Deutsche. Jo, my jsme tady v naší vesnici všichni Němci. A já jsem tam přišel do toho krámku, který byl nějaký Konzum a tam to bylo napsané dvojjazyčně a popravdě řečeno ta prodavačka byla to mladá holka, takže ta uměla česky i německy. Jo. A nikomu z nás to nevadilo. Takže není pravda, že všichni ty Němci, že byli odsunutí a to, ty, kteří neměli nic společného s nacismem, tak tady klidně mohli zůstat. Ano, ano. Ano. Takže to se taky dneska neříká. Ale zeptám se tě jinak. Já mám stejné informace. Já to zažil na vlastní kůži. Jirko, má ještě vůbec smysl platit poplatky do Organizace spojených národů? No, my platíme poplatky asi do stovky různých organizací. Já to pravidelně napadám a zase to budu napadat teďko při jednání o státním rozpočtu. A zase mě to přehlasujou nejspíš, protože
jsou poplatky do organizací například o Antarktidě a podobně, které nám nic nepřinesou a které nás stojí poměrně hodně peněz, stejně jako nás stojí hodně peněz, naprosto zbytečná rozvojová pomoc, která jde na projekty, které jdou do zemí, které si od nás v životě nic nekoupí, ale živí se na tom neziskovky, které ty projekty v uvozovkách vlastně provádí pro Ministerstvo zahraničních věcí. A ty jsou placeny z rozpočtu. Jenom jedno ministerstvo a tam jde skoro miliarda na to. Ano, my máme my jsme třeba členy pro mezinárodní výzkum Verlib a verlibářství. No samozřejmě, na Lipně by se nám hodili. No ano, přesně tak. A nebo jsme členové výboru na výzkum a možnosti zavlažování Sahary. Jo, no, na takovýhle tak nesmyslnosti. To bych bral, hele, jako člověk, který se zabýval zavlažováním pouští nějakých 12-13 let profesionálně, tak jako to zase to je projekt, který by se mi líbil, protože na tom jsem nechal část svého mládí a říkal jsem právě, když začala ta migrační krize, a viděl jsem ty šílený peníze, které cpou prostě vlády a Evropská unie do těch neziskovek integračních a pomoc uprchlíků a různých dalších programů a do aktivistů, kteří jim pomáhají a do materiálu, který jim dávají, který oni zápětí zahazují a podobně. Tak já jsem říkal, kdyby za ty peníze postavili kolem Afriky řetěz solárních elektráren a u každý jednu ocelovací stanici a pak natáhli potrubí na tu ocelenou vodu někam do vnitrozemí, tak i z té Sahary bude rajská zahrada. Je to tak, ano. Poušť má jednu výhodu, ona tam sice má málo humusové složky, ale zase ten písek je hodně bohatý na minerály, takže je nesmírně úrodný, tak jako tak. A když se prohnojí a prozavlažuje, tak je moc úrodný. Já jsem to viděl v Jordánsku, tam jsem se na tom podílel. No tohle to tam dělá přece Kadáfi. V Libii, ano, v Libii to byla takzvaná zelená řeka. Ano. Na tom se taky podílela naše firma, my jsme tam taky vrtali studny, jo, a kolegové, já teda ne osobně, ale to byl právě ten projekt Kadáfiho, kdy vlastně on jako diktátor zabezpečoval lidem, že měli zadarmo vzdělání, elektřinu, lékařskou péči a takový, no prostě zavržení hodný diktátor. Ano, přesně tak. Poslední otázka, protože se nám končí chvíli pořád ke konci. Jiří, jak vidíš další vývoj té finanční a inflační krize? Protože už dneska přiznávají 18% inflace, 18% inflace, ale já jsem četl někde názor ekonoma, že to je skryté, že to je takhle udělané tou Českou národní bankou, ale ve skutečnosti ta inflace už překročila 25% a blíží se 26%. No to je strašné, kde se to zastaví? Prosím tě, ty mě připomínáš ten starý vtip, jak ten žid povídá, no já za korunu koupím, za 10 prodám, mě těch 10% stačí. Jo? A to je to samý, protože hele, cukr stál na jaře 18 korun, teď stojí 630. No. A jak počítám, to není 17% nárůst. Jo? Takže já vím, že nám lžou, protože energie naskakujou, mě naskočily zálohy za elektřinu o nějakých 55-56%. Mění nám o 200%. No, tak ať mi někdo vykládá, že máme 17% inflaci. Přesně tak. Jo. Přesně tak. Navíc mají přidat teďka nám, důchodcům, od nového roku na pokrytí tohle toho všeho 7%, ale to znamená, že ti, kteří mají malý důchody, dostanou méně peněz a ti, kteří mají velký důchody, dostanou víc peněz. To by to ani možná nepotřebovali. No, ale ani jeden nedostane dorovnání inflace. No ani jeden nedostane dorovnání inflace. A já se poslední otázka, než skončíme, jak se snaha o prosazení, co dělá SPD už dlouho, aby se nezvedaly ty valorizace těch důchodů, aby se o procento, ale o částku, každému stejnou částku. Jak na tom stojíte? Oni vám to vždycky odmítali. No, my na tom trváme.
My na tom trváme samozřejmě, protože si myslíme, že to je férový. Jinak já, protože jsem taky v důchodce, tak mě dvakrát zvedli důchod o 5%, což zase při té 17% inflaci znamená, že teda jsem dostal o těch 7% nejméně míň. No, ano, ano. Ale jinak já si myslím a jsem o tom hluboce přesvědčený, že to zvedání, to paušální přidávání, že má být prostě o paušál. To znamená, že jestli zvednou o 500 důchody, tak mají všichni dostat 500. Přesně, já si to myslím taky. A jestli ho zvednou o 1000, tak všichni o 1000. Mm-hmm. Ale ono se jim to zřejmě líp počítá do toho systému, když to zvednou o ty procenta, tak ten systém udělá hrc a všechno jim to přepočítá, jim jasný, kolik komu mají dát. Ale ono je to stejný jako jak znáš ten můj projekt ty zuby pro ty chudý, jo? Ano. Já se snažím prostě pro lidi, kteří žijou mimo systém, který se nemají šanci přihlásit, protože jak jsou mimo systém, ti bezdomovci, těch 26 tisíc registrovaných, tak oni vlastně v momentě, kdy se přihlásí, že něco potřebují od toho systému, tak v ten moment na ně vytáhnou, že si neplatili, já nevím, x let zdravotní pojištění a že tudíž dlužej tolik a tolik, ať to koukají zaplatit, jo. Plus úroky, plus exekuce, plus, jo. Takže oni v podstatě jsou ve smyčce, kdy nemají šanci se z toho dostat. Jo. Protože samozřejmě, jako, že by byl schopný tady položit 150 tisíc, co dluží za poslední 8 let na pojištění, tak prostě to nedá dohromady. To je jasný. A to nedá dohromady ani důchodce. No. A takže Válek mě sice přesvědčoval, že jsou to všechno státní pojištěnci, ale nejsou. Protože oni jsou to státní dlužníci. Všichni. A pak teprve jsou to státní pojištěnci, protože on bude dlužnej, ale nejsem si jistý, že když bude mít ten dluh, takže mu třeba stát řekne dobře, tak my ti ty klapačky koupíme. Jo. Rozumíš, ten stát prostě jako se chová velmi, velmi macešsky na ty nejslabší lidi, na ty důchodce, na ty starý, na ty bezmocný a samozřejmě na ty nízkopříjmový. A teďko se to všechno valí vlastně do té skupiny, že budou lidi závislí na těch dávkách, na kterých stát si zase půjčí, protože oni jdou přes nějakých 350 miliard za letošní rok, pro bohy, to jsou šílený peníze, které utratili. Jo. To je sekera, kterou nedokázala zatnout zatím žádná vláda. Je to tak. A já mám opravdu strach, co jako bude s náma tady, protože jestli se složí měna, nebo jestli prostě ten stát zbankrotuje, nebo protože jestli to, tady totiž nejsou zdroje, z čeho by se to mohlo platit. Leda, že bychom ze stát měli čest, teda, to je pravda. Fontana ze 70% státní je, takže by se musel udělat ze sportu 100%, ale to nehrozí, protože tam ty minoritní vlastníci jsou Němci a Američani, no a těm to přece Fiala, hlavně Američani, a těm to přece Fiala nesmí udělat. Takže Jiří, já ti děkuji, že jsi aspoň dorazil takhle, omlouvám se. Já se strašně omlouvám všem posluchačům ještě jednou, jestli mi to můžete odpustit, prosím, pěkně. Opravdu, to jako mě semlelo, semlel mě život, to, co chystá dneska, tak jsem přišel o tu hodinu později. Moc se omlouvám ještě jednou všem. Tak a já jenom mám poslední informaci vám, který jste mi posílali SMSky v té první hodiny, kdy jsme si tady povídali o tom, v podstatě ne jakoby na dopisy posluchačů, tak na ty SMSky budu odpovídat v pondělí od 17 do 18 hodin a budu brát další a telefonáty. Takže já se s vámi loučím. Děkuji, Jirko, že jsi přece jenom dorazil a věřím, že... Vladimíre, děkuji za velkorysost a za odpuštění. No jo. A takže měj se dobře a bojujte dál ve sněmovně a já se zase někdy ozvu. Děkuju a zdravím všechny posluchače a přeji příjemný večer. Takže vážení přátelé, to bylo dneska takové kombinované vysílání. Já se s vámi taky loučím a přeji krásný večer. A protože je čtvrtek a já v pátek nevysílám a v sobotu, tak se uslyšíme až v neděli při čtení pravidelném knížky, skvělé knížky Rudolfa Luskače od Kaslovce Tajgy, no a dalším dílu Nejstarší říše světa. Ode mne to je dneska všechno, přeji hezkou dobrou noc a na závěr si pustíme písničku o Bismarcku.